Platforma rekonstrukce státu od roku 2013 prosazuje 9 protikorupčních zákonů a z tohoto důvodu taky sleduje, jak k ním přistupují jednotliví politici. Klíčovou vlastně částí toho úspěchu je, jak přistupuje k protikorupčním zákonům vláda a to taky samozřejmě nejsilnější strana, kterou je v současnosti ČSSD. A to nás zajímalo, kdo si nejlépe vede po 3 letech vlastně fungování sněmovny a z našeho hodnocení vyplývá, že tím nejaktivnějším prosazování protikorupčních zákonů v rámci ČSSD je poslanec Jeroným Tejc. Takže pane poslanče, rekonstrukce státu vás tímto oceňuje jako jednoho z nejplatnějších hráčů v týmu boje proti korupci. Tímto vám děkuji samozřejmě i za ambasadorský tým, což je vlastně více než 100 aktivních občanů, tak, kteří vlastně pomáhají a díky té vaší činnosti, té pomoci s bojem proti korupci, dáváte těm dobrovolníkům, těm občanům najevo, že to má pořád velký smysl. Jo, děkuju moc. Takže tady vám předávám symbolicky. Jsem se díval, co? S vaším jménem. Tak super. To je vlastně originální grafika malíře Setinského. Aha, tak to je. Tak možná vás to pobaví. Jo, tak to se. To je originál. Tak to je krása. Děkuju. Tě člověk je každopádně rád, když ho jiní oceňují. Jestli to je nebo není spravedlivé, to už nechám na kolezích a na statistice. Já věřím, že jsme udělali maximum pro to, aby v rámci možností, které nám dává sněmovna, jsme prosadili většinu anebo velkou část toho, co se na počátku období voličům slíbilo. A myslím si, že z hlediska ústavně právního výboru a vnímám to také jako ocenění výboru jako celku bez ohledu na politickou příslušnost, se nám dařilo zachovávat smysl těch návrhů, přestože mnohdy jsme vedli velmi tvrdou debatu i s rekonstrukcí státu o tom, jak mají vypadat. Ale myslím si, že to, co je výsledek, za který se nemusíme stydět a který by měl přetrvat delší dobu než jedno volební období a v to pevně doufám.